nosné pro celý turistický. Litomyšl klade v roce 2013 důraz na svou novou značku Lázně Ducha. Informoval o tom starosta města Michal Kortyš na tiskové konferenci města 6. února. Důvodem, proč se k tomu Komise pro kulturu, cestovní ruch a spolkový život rozhodla, byly jednoznačně kladné reakce na loňské zahájení první litomyšlské lázeňské sezony, ale také nečekaně příznivý ohlas z opravdových a zavedených lázeňských měst. Starosta nyní na tiskové konferenci představil kalendář akcí na rok 2013, kterým se Litomyšl prezentovala na nedávném veletrhu Region Tour. Méně radostnou informací byla ta následující o prodloužení uzavírky části Ráskovy ulice v Litomyšli, kde se pozastavily práce hlavně kvůli archeologickému průzkumu. Vlastně do konce roku jsme se líbili, nebo jsme se snažili udělat to, aby byla aspoň průchodná. To znamená, že aby se udělala cesta k muzeu a tam se přešlo na druhou stranu a šlo se kolem té zámecké zdi. Bohužel to se nám do konce roku nepodařilo, protože nám do toho vlítlo pak klimatické podmínky a vlastně do sněhu ta dlažba nešla dát. Takže jsme vlastně prodloužili uzavírku, myslím, že do konce dubna letošního roku, kdy firma nám slibovala, že archeologie už je tam hotová, takže jakmile začnou to dovolí povětrnostní podmínky, tak okamžitě nastoupí a měli by máknout. Dramaturg festivalu Smetanova Litomyšl Vojtěch Stříteský hovořil o letošním festivalovém programu a blížícím se zahájení předprodeje vstupenek 1. březnovou středu. Potom tentokrát z pozice místostarosty hovořil o historické chvíli, vydání 8. poštovní známky přímo související s Litomyšlí. Bude to ale poprvé, kdy námětem nebude ani Bedřich Smetana, ani státní zámek. Na konci ledna rozhodla Komise pro emisní plán, že v roce 2014 vyjdou na českých poštovních známkách portréty 4 osobností. A my máme nelíčenou radost z toho, že jednou z těch osobností bude i profesor Zdeněk Kopal, který se v Litomyšli narodil 4. dubna roku 1914. Na letošní jaro chystá Smetanův dům nový multižánrový koncertní cyklus s názvem Herzog and All. Jak chce název napovědět, jedná se o cyklus, který není žánrově vymezen. Celkovému pojetí se přizpůsobí i velký sál Smetanova domu. Chceme prostě vytvořit takovou další alternativu k rokovému klubu Kotelna. Chceme vytvořit prostředí, kde si posluchač nebo divák bude moct relaxovat. Budeme mít stolovou úpravu, decentní osvětlení, svíčky na stole, bude to i s obsluhou, takže věřím, že to bude velmi příjemné. Vepředu budeme mít nechaný prostor pro případné tanečníky, kteří to nevydrží u stolu, takže si budou moc zaskočit, zatancovat si. Na první koncert 18. února přijede Martin Kratochvíl a jeho skupina Jazz Q. Ve Smetanově domě přibude v jarní sezóně i divadelní série věnovaná dětem. Začíná se 17. února světoznámým divadlem Drak a pohádkou Všechno lítá. Nová kastelánka státního zámku Litomyšl přišla na únorovou tiskovou konferenci s novinkou. Podle dohody s Mezinárodním operním festivalem Smetanova Litomyšl bude letos vstupenka na festivalový program, zároveň i vstupenkou do historických expozic. A bude ji možno využít kdykoliv během návštěvnické sezony. Státní zámek se chystá i na blížící se svátek svatého Valentýna. Od 14. února vyhlašujeme fotografickou soutěž. Jejíž téma je Zámkem spolu. Je to fotografická soutěž pro všechny zamilované a hlavní cenou je VIP svatební obřad na zámku v Litomyšli. Byla zřízena speciální e-mailová schránka svatba.litomyšl@seznam.cz, kam mohou soutěžící a zájemci posílat svoje fotografie z romantické návštěvy litomyšlského zámku. Po výstavě levočského výtvarníka Luba Repavského, která končí v neděli 10. února, chystá Městská galerie od 21. února do 21. dubna výstavu Papež v Litomyšli, výběr prací z let 1983 až 85. Výstavu připravuje architekt a jeden z nejvýznamnějších českých umělců přelomu století Jiří Příhoda. To je poprvé, co v naší galerii jako galerie nebude jenom prostorem, v kterém se vystavují umělecká díla, ale Dům u rytířů se stane výtvarným dílem. Takže doteďka to bylo trošinku před Domem u rytířů věšť, ale teď to bude zevnitř, protože celý interiér galerie bude i tomu všemu v podstatě tak nějak jako
při změně. Fakulta restaurování Univerzity Pardubice v Litomyšli chystá v rámci letošních oslav v Domě od rytířů výstavu volné tvorby pedagogů výtvarné přípravy, kteří se ve 20leté historii podíleli na výuce ve škole. Na tiskové konferenci se také hovořilo o chystaném předání opravené piaristické koleje fakultě restaurování. By k ní, k tomu předání, mohlo dojít na podzim. Původně se předpokládalo září, říjen, nevím, jestli ten údaj je reálný, uvidíme podle stavu rekonstrukce. Rozhodně s předáním by měla být spojena i vernisáž a den otevřených dveří. A podobně jako teď ve vestibulu hlavní budovy fakulty restaurování a v Červené věži, tak i v piaristické koleji by měla být umístěna stálá výstava prací studentů fakulty restaurování a pedagogů a jednotlivých pracovišť. Město Praha oslavilo v prosinci loňského roku 20. výročí zápisu svých památek na seznam světového kulturního a přírodního dědictví. Několik týdnů poté zastupitelstvo hlavního města Prahy schválilo vstup do svazku obcí České dědictví UNESCO, jehož členem je také Litomyšl. Právě UNESCO se týkala poslední informace tiskové konference. Horkou novinkou představenou 7. února na pražském mezinárodním veletrhu cestovního ruchu je nová publikace UNESCO je blízko. Představuje památky zapsané v UNESCO na našem území a nechybí v ní samozřejmě ani litomyšlský zámek. Ta knížka vznikla s finanční pomocí Ministerstva kultury a je to taková ta klasická obrázková fotografická publikace, kterou by každý měl mít ve své knihovně a čas od času si ji otevřít a prohlédnout si ty perly, které v České republice máme. A samozřejmě je tam kratoučký úvod o tom, co v kterém roce z toho kterého města bylo na seznam UNESCO zapsáno. Opakovat, že máme 12 zápisů, já si v tuhle chvíli už zbytečné.